Jo, takže ahoj, já vás vítám. Ne, já jsem vlastně říkala, že budu říkat ahojky. Volno sněží. 30. prosince do ledna. Já myslím, u tohoto vlogu, kdy chci vám říct, že teď to stopnu, tak můžeme. To vám tak nechtěla jsem točit. No, vítám vás u tohoto vlogu, jsem to nemohla vyslovit. Jdu právě na trénink a chci vám říct jen o tom videu. Ono fakt sněží. O tom videu, o mě a o Barče více, protože jsem to nestihla, než jsem šla na trénink. To byl malinký, tady ten malinký zase vlog, pak udělám jeden veliký video, to jsou prostě, já to naplusuju a pak to celku. To vole, tak dobře Češka. Já mám taky dobře Češka, to nevím. Jsem nějaká dneska nabuzená, no co? Nevím, já to běhá, jdu na trénink, nevím, co se mnou je. Ne, to nevadí. Takže chci natáčet s Barunkou, mojí BFF kamarádkou a ještě samozřejmě budu natáčet taky ještě jednou BFF, Aničkou, to už je člověk, ne, fakt je člověk, no. A chceme spolu natáčet, nevím, s Aničkou to budeme stíhat, ale určitě v létě natočíme stovky videí. A už se na to moc těším. Teď s Borčou pokusíme se natočit pár vlogů, když jdeme třeba na procházku, nebo se zaběhat. A v létě to samozřejmě bude snazší, ale taky se vám seznámíme víc. Udělám ten celk, možná ještě dneska. Takže, jak se to představuji? Já bych se to tak představovala, že budu natáčet s Barunkou vlastně teď jdeme u potoka, tak nevím, jestli vás budu slyšet. Tak už jsme přešli most, takže si myslím, že už to bude v pohodě. Nevím, jestli mě slyšíte? Kačený. Aby si Barča dala. Taky chodím na cvičák, ale tam asi nebudu natáčet. Když ta cvičitelka, ta taky natáčí, ale tak to je jedno. Nemusí vidět všechno. Taky to nemusím cvičit správně. Jinak chci prostě cvičit různý typy, různý vychytávky s Barčou. Až od jídla, po cvičení, prostě všechno o Barče. A chci, abych tenhle kanál nezasetila jako 2 ostatní předtím. Takže snad tady budu. A jinak, já nevím, jako co vám můžu teď říct. No, jo, ještě. Kromě Barči budu natáčet třeba to nebo to. Různý zase samozřejmě vlogy. Třeba i nějaké vychytávky. Myslím tím ne, nějaké vychytávky s Družkou. Ale myslím tím popsat jako nevím vysvětlit. Jo, už to vím. Různý granulový psí vychytávky jako posušenky, dorty, takovýhle, anebo jenom jako lidské, nějaký oplatky, když plácala jsem oplatky, nemyslím oplatky, různý recepty. Samozřejmě do toho bude trochu zasahovat i naše třeba třída, když půjdu na nějaký výlet, tak to natočím. Prostě různý videa. Ale nejvíc těch videí budu já a Barča. A já myslím, že už jsem skoro u bazénu. Jo, no a ještě je zima, takže samozřejmě budu lyžovat. Nebudu u toho natáčet. To je takový magor, nejsem, abych si hned rozbila
novou nový mobil s novou kamerou. Takže jenom vám třeba posílat, jak jsem byla na stražáku, a nebo to uděláme tak, že moje bude mě natáčet a jak bylo tím dlouhý. Nemyslím nic varčat, ale Ančka. Nic, Ančovičko se uvidíte ještě víckrát, takže já si myslím, že toto video můžeme ukončit. Mějte se. Čau.